Dobrý večer, milí tifáci. Vítáme vás při další lekci německého jazyka. Alles Gute! Právě před 60 lety vstoupila noha německého vojáka do této země. A u příležitosti tohoto výročí jsme si chtěli trochu zaspomínat. Proto jsme si k nám do studia pozvali milého hosta. Je to německý ovčák. Das ist aber kuschelfeich. Ano, je mazlivě měkoučký a hlavně čistý. A co vy? Máte čisté šaty? Čisté nechty, čisté a bílé zuby. Čisté svědomí? Čistou duši. Čistou a bílou pleť? Jste také čistí a bílí. Napřed se ale prosvištíme nějaká slovíčka. Budeš tady ještě, až se vrátím. Hopla. 40. 40. 40. 1940. 1940. 1940. 1940. Der Mathematik, Professor. Profesor matematiky. Der Mathematik, Professor. Profesor matematiky. C je správné. C ist richtig. C je správné. C ist richtig. Sauber. Čistý. Sauber. Čistý. Sauber machen. Vyčistit. Sauber machen. Vyčistit. Die Blutflecken. Skvrny od krve. Die Blutflecken. Skvrny od krve. Die saubere Rasse. Čistá rasa. Die saubere Rasse. Čistá rasa. Die saubere Rasse.